Ahoj, já jsem Vláďa, jsem členem studentského spolku Studenti pro studenty, nebo i zkráceně SPS. Možná tě zajímá, co takový studentský spolek na fakultě dělá. SPS je komunita studentů, působících tady na fakultě elektrotechniky a komunikačních technologií a pořádáme různé akce, jako jsou deskovky, pivní běh nebo hudba z Fektu. Hudba z Fektu je naše největší akce, která každoročně odstartuje začátek zimního semestru. Hudba z Fektu je festival studentských kapel, kde hrají studentské kapely složené z řad studentů naší fakulty a na závěr vždycky hraje nějaký známý headliner, letos to byly třeba Horký žeslíže. Tebe jako budoucího prváka nejvíce zajímá příručka prváka a Perfect Start. Příručku ti dáme hned na zápisu a najdeš v ní vše důležité pro začátek studia u nás na fakultě. Perfect Start je pak akce, která se koná poslední víkend před začátkem semestru. Dozvíš se zde vše o fungování školy, o informačním systému, provedeme tě po škole, aby ses u nás nestratil a popíšeme vše potřebné. Pokud ti to zní fajnově, můžeš se k nám kdykoliv během svého studia přidat a rozvíjet se ve věcech, které se na hodinách normálně nedozvíš. Na závěr bych tě rád odkázal na naše sociální sítě, kde se nás můžeš kdykoliv na cokoliv zeptat a moc rádi ti odpovíme. Za celé SPS bych ti chtěl popřát úspěšný začátek tvého studia na vysoké škole a moc rádi tě na fakultě uvidíme. Ahoj.